Celkem 130 atletů všech věkových kategorií se 1. říjnovou sobotu vydalo na trať strakonického běhu kolem Kuřidla. Tradiční sportovní akci, kterou provázelo slunečné, ale poměrně chladné počasí, připravil ski klub Strakonice. Také tentokrát se mezi organizátory a diváky běhu kolem Kuřidla objevilo několik sportovních legend, například někdejší lyžař Ladislav Matějka, běžec Josef Jánský, nestor strakonického basketbalu Miroslav Vondřička či trenér místních biatlonistů Jan Žák. Ti všichni společně s desítkami diváků mohli sledovat kvalitní výkony na dobře připravené trati vedoucí okolí čtvrti Habeš. Závodili ti úplně nejmenší, jako třeba čtyřletý Matěj Novák, ale i nadšenci bezmála důchodového věku. V hlavní mužské kategorii byl nakonec nejrychlejší 19-letý Jakob Kordač z TJ Sokol Stachy, který 7-kilometrovou trasu zdolal za 27 minut a 45 vteřin. Mezi ženami na něž čekalo 5 kilometrů členitého terénu, nejlepší formu prokázala Valerie Soukupová reprezentující atletiku Písek.